Možná hard right úplně. Ty vole, já to věděl. Není injur, kokot. Vedle tebe někde. Ty pičo! To je pistolník, vole, z divokýho západu. Jménem Roman! Bottom Urna! Co? Bottom Frager Urna. Ty pičo, vole. No já budu jak Dana White, vole. Co se to stalo, vole? Co se to stalo?